Mishmash Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Kameraman, režisér, pedagog, scénárista, několikanásobný držitel Českého lva, ale také fotograf, který od poloviny 70. let soustavně navštěvuje a fotí významné osobnosti uměleckého světa. Jeho fotografické portréty se objevily v řadě monografií, sborníků a dalších publikací. Nyní máme až do 9. února unikátní možnost je zhlédnout na výstavě s názvem Deus Artis v Pražském centru současného umění DOX. Na výstavě, kterou kurátorsky připravil Otto M. Urban. Mnozí z vás jistě rozpoznali, že mým dnešním hostem je Jaroslav Brabec. Ahoj Jaroslave, vítej již podruhé v podcastu Mishmash Art. Ahoj Mášo, jsem moc rád, že tady v pozemí jsem. K poslechu dnes ve Máša Pivovarová. Jaroslave, ty jsi byl vlastně hostem vůbec mého prvního rozhovoru pro podcast Mishmash Art. Bude to akorát rok, co jste tu s Ivanem Pinkavou rozebírali tvorbu Andrease Serrana. Už tehdy jsi mluvil o svých fotografiích, ale dnes bude prostor jen pro tebe, takže se tobě a tvé fotografické tvorbě můžeme věnovat intenzivněji. Vezmeme to tedy z gruntu. Ty ses vyučil, jak jsem se dočetla, elektromontérem rozvodných zařízení. Ano. Prosím tě, proč? No, bylo to strašně jednoduché, protože jsem si myslel, že budu malířem a dvakrát mě přesvědčili o tom, že teda malířem nebudu. Nevzali tě na Nevzali školu. Mě, neuměl jsem namalovat kohouta. Tak. A na kterou školu jsi se hlásil? Na Žižkov, bylo to na Žižkov. A kohouta jsem nezvládnul, přestože kolem mě běhal, protože jsem jaksi z takového malinkého, takový spíš osady, kousek pod Prahou. Kohouti běhali po dvoře, ale já jsem se na ně pořádně nedíval. Tak otec to vzal do ruky a řekl, když se nedokáže o sebe postarat ty, no tak se o tebe postarám já. No. Takže jsem se šel učit na 5 let a bylo to 5 let tvrdých, velmi tvrdých. Ale na druhou stranu to bylo docela dobrý, protože jsem si uvědomil, že už se tam nikdy vrátit nechci. Takže jako nevěděl jsem, co chci, ale věděl jsem, co nechci. Takže to nebylo úplně špatný. A kudy pak vedla cesta tedy na FAMU a ke kameře? Ta byla poměrně taková jako zvláštní, protože my jsme otec úředník, matka úřednice. Otec fotil takovým foťákem, který tenkrát Etareta se myslím jmenoval. A tak jako velice primitivní fotoaparát a ten film tam měl asi tak 2 roky, jo, takže to byl jako sváteční fotograf. A já, když jsem se učil, tak ve 3. ročníku jsem jel do Německa s mojí matkou. Moje matka se skamarádila téměř s každým a v autobuse se skamarádila s takovou paní, která byla manželka pána, který pracoval na Barandově a dělal tam ruchy. A od té doby se těm ruchům říkalo Brunclíci. On se jmenoval Brunclík. No a měli tam sebou dceru a ta dcera chodila na FAMU. No a nějak se bavili s mojí matkou a protože já jsem v tu dobu taky dělal keramiku, tak jako zábavně, jako u mých přátelů Karla Pausera. A oni říkali, no keramikou se neuživí, protože já jsem furt chtěl emigrovat z toho učení elektromontérského, protože to bylo hnusný. No a jak jsem jako tam blábolil různé věci, tak ona říká, no a tak ať jde na FAMU. Ta dcera jich tenkrát byla moc hezká, teda musím přiznat. A no ale já jsem neměl foťák, já jsem o tom nevěděl, ale zbla. No nicméně tím, že jsem se učil, jak jsem nějaký prachy, přijel jsem do Prahy, koupil jsem si foťák, jašiku, 2 okou a začal jsem fotit. No a přihodilo se to, že jsem opravdu za 2 roky, co jsem ještě to jsem měl do toho Německa ve 3. ročníku, takže jsem tam byl ještě 2 roky a za ty 2 roky jsem se profotografoval k tomu, že jsem byl na poprvé přijatý na FAMU, což bylo jako neuvěřitelný, opravdu neuvěřitelný, přijal jsem nic, jako film nula. No a byl jsem přijatý na FAMU, ale neměl jsem ani ještě maturitu. A pak jsem udělal maturitu, to bylo docela dobrý, ale když člověk se v tu dobu učil, tak musel podepsat takovou smlouvu s tím závodem, který ho tam vyslal a který to za něj zaplatil, to učení. Což bylo horší, protože by na nás chtěli asi 30 tisíc, když bych jako chtěl normálně tam odsaď zdrhnout. A otec naštěstí měl
kamaráda, který v tu dobu byl nějakým náměstkem v ČEZu. A tam se podařilo, že přes něj jsme nakonec nemuseli platit nic, protože to bychom nedali dohromady. To zkrátka bylo nemožné. Takže já bych sice byl přijatý na FAMU, ale jako musel bych hezky odmakat teda svý roky na výkopech a tahání kabelu. No a takže jsem nastoupil na FAMU, aniž jsem tušil, jak jsem se tam dostal. Tak to jednoduchý to vlastně bylo. Tvým režijním debutem byl film Krvavý román v roce 1991, ke kterému si psal i scénář a stál si i za kamerou. Co tě fascinovalo právě na Josefu Váchalovi? No tak mě na tom se strašně líbilo, jak to bylo pomatený, jak to bylo naprosto prdlý, jak to bylo zábavný, hravý. A protože jsem v tu dobu byl naprosto naivní, takový jako nepolíbený, tak jsem myslel, že si na to můžu troufnout. No, troufnul jsem si teda, jo. A protože předtím jsem měl nějaký jako docela veliký už zkušenosti s různýma režisérama, tak jsem od nich okoukával, jak oni to dělají. Nejvíc teda mě asi v tom pomohla Věra Chytilová, která byla jako docela radikální v přístupu k té režii. A to se moc líbilo. No a Krvavý román byl trošku něco jiného. No já jsem chtěl, aby tam i byla ta nejen filmová řeč, ale aby tam byl vývoj kinematografie. Takže to začíná jako taková totální pomatenost němýho filmu, který se odehrává i v interiérech, v exteriéru. Až po to, že tam teda přibyde postupně zvukový film. Byla to taková zábava. Jako v tu dobu v těch totálního počátku 90. let to bylo nějak možný. Nějak se to podařilo. Nicméně Krvavý román byl napsaný v roce 24, takže je to 100 let od napsání Krvavýho románu. Takže Krvavý román slavil 100 let a zrovna se to promítalo v památníku písemnictví, takže tam jsem byla, to byla jako zábava, že jsem viděl zase kus Krvavýho románu, jak tam Raul Schránil umírá a jak tam lítají po zemi velký dřevěný prsty zločince, který se vloupal teda do příbytku, teda do Královského paláce. Jaký to bylo to vidět takhle? Bylo to srandovní, Já se přiznám, že ten film občas ho někdo chce a že nějak tím, jak je řachlej, tak vlastně moc nestárne. Jako je dlouhý, je tam hodně titulků, který, já nevím, jestli tolik vadějí nebo nevadějí, já bych asi teďko jich z toho minimálně polovinu vystříhal, ale já jsem tenkrát chtěl, aby tam byl i ten Váchalův jazyk. On je tam v tom obraze, takže asi těch titulků nebylo nutný mít tolik, protože to prodlužujou, ale zase tam je ten text, který zase se někdo nemusí dívat na ten film a může číst jenom ten text. Představoval jsi někdy, jak bys vyfotil Josefa Váchala? On byl prý trošku nerudný takový, takže by mě možná rychle vypakoval, ale než by mě vypakoval, tak určitě bych ho sejmul. Já si myslím, že bychom si rozuměli nakonec. Ty svět filmu a výtvarného umění si nepřistal propojovat. Jako režisér si natočil dokumentární filmy o Karlu Malichovi, Stanislavu Kolíbalovi, Bořku Šípkovi, Adrieně Šimotové. Pro ČT Art si připravil cyklus dokumentů Orbis Artis o Josefu Bolfovi, Magdaleně Jetelové a dalších umělcích. Máš bohaté zkušenosti jako kameraman. Od roku 1987 profesorsky vedeš katedru kamery na pražské FAMU. V jaké roli se cítíš nejsvobodněji? Jako režisér, kameraman, scénárista, pedagog nebo fotograf? Jako potápěč. Jako potápěč. Já se rád potápím a teďko za 14 dní jedu do Egypta. Tak nejsvobodněji jako potápěč, i když ta svoboda je relativní, protože k tomu moře musí člověk mít velký respekt. Ale k tvý otázce, já filmování mám strašně rád. Takže já se při filmu cítím velmi svobodně, i přes tu odpovědnost, kterou každý filmař má. Když je ve štábu, tak musí brát pohled na ty všechny ostatní. Ať je v podstatě v jakýkoliv pozici, to je úplně jedno, jestli je to režisér, nebo kostýmní výtvarník, nebo osvětlovač, to je úplně fuk. Ale musím říct, že jako fotograf se cítím velmi svobodný, protože nejsem nikomu za nic, nikomu neskládám účty. Ty lidi, který chci fotit, se vybírám sám, vyfotím toho většinou strašně moc, pak to hrozně vyházím, pak se k tomu někdy vrátím, pak objevím něco, co jsem vyhodil a najednou zjistím, že to je možná lepší než to, co jsem si myslel původně, že je dobrý. Takže ta fotografie pro mě
asi to svobodnější, i když ta odpovědnost vůči tomu, kdy si řeknu, tohle by mohl být ten člověk, jak já si ho představuju, tak je jako upřímná, tak je vlastně jako poměrně dost veliká. Protože to je klasický, já fotím jako klasický, já fotím na film, potom mám teda dlouholetýho člověka, který mě to dělá, což je původně taky fotograf Boris Tričkovič, který mě už desítky let taky. A takže ten mě z toho dělá, ten mě volá filmy, dělá mi kontakty, dělá mi malý pracovní fotky a teprve při nich já si uvědomuji, jestli se mě podařilo toho člověka vyfotit tak, jak si myslím, že vypadá. To znamená, že vlastně mě vůbec nejde o jeho faktickou podobu, ale o nějakou intervenci do jeho hlavy nebo prostředí nebo tvorby. Je to nějaký takový jako maglajs, který mě ho připomíná. A přinesl jsi něco z té zkušenosti kameramana do práce s fotoaparátem? No bezesporu. Přenesem jednu věc, která je pro mě asi jako zásadní a která možná i v těch fotkách je takým určitým poznávacím znakem. Ne, že bych byl teda na to sám, ale určitě to kameramanství je obsažený v tom rámování, že já nedělám výřezy. Že u těch fotek chci, aby, případně, že někdo používá, aby dodržoval i ty černé rámečky, které jsou okolo, které jsou součástí teda toho filmového okýnka. A je to jednak znak toho, že je to film a jednak je to znak toho, že to neořezávám, že to, jestli ta fotka mě konvenuje nebo jestli je pro mě přijatelná, tak i to, jak se vyšla do toho formátu, protože to je ta kamera. Fakt je, že kamera většinou není na vejšku, jo. To ještě moc není, když teda někdy se dělají filmy už i teďko telefonem teda na Tatranku, tak k tomu jsem teda nedospěl, protože kamera furt je pro mě obdélník horizontální, ale ta fotografie někdy vyžaduje, teda jak si to převrátil u těch 90 stupňů. Ale vyrovnání se s tím obrazem, který člověk nebo kameraman vnímá a který musí použít, tak to je to, co z té kamery jsem si bezesporu přines. A druhá věc je vnímání světla. Takže já, když jako vypadá to, že tak kolem těch lidí poskakuju, nebo že to je někdy jako hodně pomatený, tak to je spíš zdánlivý, protože já si hledám světlo, že to světlo v té černobílé fotografii je samozřejmě důležitý, že bez světla toho člověka není možný vyfotit a bez konkrétního světla, který mně připadá, že je pro něj dobrý, nebo že nějakým způsobem definuje ten obličej, který je pro mě docela důležitý, nebo i ten interiér, jako ty ateliéry, tak samozřejmě to asi cítím jako docela jako důsledně, protože mě nepomáhá v tom barva, že jo? Jako ty lidi, co fotějí na digitál, no tak jednak můžou si fotit v podstatě v jakýchkoliv podmínkách v současné době, jednak tam mají třeba i barvu. No a to já všechno nemám. Já používám už teďko jenom standardní citlivost 400 ASA, kterou už ani nepřevolávám, takže jako fotím na dlouhý časy, takže ono je to někdy rozmazaný, je to takový někdy hodně punk, ale to, co mě na tom zajímá, je ta autenticita. Ta autenticita je to podstatné, proč potom tu fotku třeba si řeknu, že je jako správně. Takže kameramanství pro mě v té fotografii je výřez, světlo a možná i určitý předvídání nějaký náhody. Ne nahodilosti, ale náhody. To, jak jsi teďka popsal tu práci s tím světlem, to je to provokování náhody, které si tady zmínil, když jsme měli ten rozhovor s Ivanem Pinkavou, že právě to je jedna z věcí, kterou ty během toho fotografování vlastně děláš, že provokuješ tu náhodu. Je to tedy ta práce se světlem a ještě bychom tam mohli něco zařadit? No asi tu situaci jako takovou. Já asi jsem schopný předvídat, jak se ten člověk může pohybovat, můžu možná předvídat to světlo, jak se jako na něm bude, jak se na něm vyřádí. A ty mý filmové zkušenosti někdy mě pomáhají odhadnout tu náhodu, která se přihodí. A to je asi to důležité, že tím, že já nefotím statické věci, že neumím to aranžovat, že mě jde o tu autenticitu, tak ta náhoda je pro mě naprosto zásadní. A tím, že taky
nevidím, nemůžu si kontrolovat, jestli jsem to vyfotil dobře nebo naexponoval dobře. To mě vlastně by nebavilo, protože mě se na tom nejvíc líbí, když potom dostanu ty malé fotky nebo ty kontakty a teď vidím, že jsem to třeba podexponoval úplně přiblble, protože jsem zapomněl si předslonit. No ale ono je to daleko zajímavější, než kdyby to bylo normální. Takže i ta náhoda je pro mě naprosto zásadní, protože já ji potom využiju, pokud to není úplně přiblblý, tak ji využiju proto, aby ta... A znova se vracím k jednomu slovu, který jako je pro mě asi zásadní, to je ta autenticita, že je pro mě jako nejdůležitější na tom všem. Jako vidět toho člověka vlastně obnaženýho v okamžiku, který já mu ukradnu, o kterém třeba on ani neví, jako že se na mě takhle zatvářel nebo nezatvářel, ale já ho jako lapím. A to ta předvídavost je jako důležitá. A někdy i tu náhodu si opravdu jako vytvářím, že schválně dám dlouhý čas, aby to bylo rozmazaný a pak toho musím vyfotit ještě o to víc, abych se trefil teda do nějakého okamžiku, který nebude jenom rozmazáním, ale bude ještě nějakou definicí teda toho té situace nebo toho jeho stavu. Takže často a rád pracuješ i s těmi nedokonalostmi a chybami. Je ale nějaká mez, přes kterou bys v tomto ohledu nešel? Nechci si stanovat žádný meze. Já myslím, že překračovat meze, toto možná nejlepší, co se dá. A jak jsem říkal, vlastně ty meze si určuju já. A teprve až já si řeknu, že to je moc, tak to nepoužiju. Ale jako někdy pro někoho třeba ty fotky můžou být jako přiblblý, nebo já nevím jaký, že nejsou takový nebo makový. Ale to mě vlastně vůbec nezajímá. Protože jediné, co by mě zajímalo, je jestli... Když ty lidi se na to podívají a třeba ty lidi neznají, ty umělce, jasně, že nebudou znát polovinu těch umělců, normální. Ale strašně by mě bavilo, že by si třeba to jméno zapamatovali, toho umělce, a přišli domů a třeba na internetu si našli jako nějakou, o něm nějakou zmínku a přečetli by si ho. To je jedna věc. A druhá věc je, že bych si strašně přál, aby měli z toho nějaký pocit z té výstavy. A pak ty meze vlastně nic neznamenají. Pak kdyby chtěli vidět jako seriózní fotografii, tak je ideální jít se podívat teda do fotografie, kde dělají fotky na občanku. Ale mně připadá, že právě to přelejzání přes ty hranice je strašně pěkný. Není na tom nic novýho. Jako to už se dělo dávno a to dělají všichni. Akorát jde o to, jestli potom v tom kontextu to má nějaký znění. Já jsem teď se byl znova podívat na výstavě Bruce Webera a to je jako úžasný fotograf, který teda je slavný, který měl přístup k lidem, o kterých se mě ani nesní. Je tam jedna místnost, kdy se sešel teda, nebo fotografoval teda hvězdy. To je jako radši já nebudu ani jmenovat, protože tomu závidím doopravdy. Jo. A tam vlastně mě na tom trošku mrzí, že jsou to takové jako banální fotky. Jacksona Pollocka nebo já nevím, jako lidi Rauschenberga nebo tyhle ty. No, já bych je teda zmastil strašně, jo. To by si asi moc podobný nebyli. Tak tomu šíleně závidím. A tam je to překračování mezí je vlastně strašně malý. Ne, je to skvělý fotograf, jako nesmírně, jako jsou tam fotky, které jsou nádherný. Nádherný. Jako je tam Burža, která se mi šilně líbí, ta jeho fotografie. Ale dovedl bych si představit, jako udělat s těma umělcama větší teatr. Aby to byly víc oni. Než aby to bylo takový jako observační pozorování. Observační, to je myslím ten termín, který se teď hodně používá. Observační pozorování. Ale jinak se tomu říká, že je to jako hodně z dálky. No. Přestože to z dálky třeba vůbec není. A jak vůbec proběhlo to rozhodnutí, že budeš fotit právě osobnosti z uměleckého světa a ne třeba přírodu, město nebo akty? Když jsem dělal zkoušky na FAMU, tak tam bylo 10 volných fotografií a jeden z toho byl taky akt. Krásný. Byla to moje spolužečka, taková jako pěkná, strašně milá holka a byla to fotka z kostela u nás ve Štěchovicích. A já jsem vlastně zapomněl, co jsem chtěl říct kvůli tomu Brusovi. No na to jsem si vzpomněl a já nevím, jak jsi mě k tomu navedla. To je dobrý, já jsem úplně pomatený.
Ne, já už vím, co jsem chtěl říct. Já se potom vrátím k tomu, co jsi říkala, pokud to mezi tím nezapomenu. Ten Brusta má jeden citát, který se mně vlastně strašně líbí. Jo. A já ho teďko budu parafrázovat. On tam má napsáno, že když kluk z nějaký malý vesničky, farmářský vesničky někde v Americe, má výstavu u zvonu, takže asi má těm lidem co říct. A to se mi strašně líbilo, protože a v žádném případě to neberu jako jakýkoliv vytahování. Naopak, jako je to jako velice intimní, že když jako kluk z Brunšova, což je jako opravdu spíš osada, jako na Vltavě, kde si naproti přes most ve Štěchovicích, má výstavu v Doxu, jo. Takže asi to má nějaký smysl, jo. A já bych strašně byl rád, aby to nějaký smysl mělo. A to je pro mě asi to největší vyznamenání, jako jo, že vlastně tyhle ty fotky, které já jsem dělal před mnoha lety a vůbec jsem neměl ambice někdy vystavit. Bavilo mě to jít za uměním, který se jako jinde nedalo vidět a já jsem mohl se s těma lidma domluvit a mohl jsem přijít do toho ateliéru, mohl s nima kecat. Tak to bylo pro mě to zásadní. A já jsem vůbec na začátku nefotil. Nebo mnohokrát jsem ani nefotil. Neměl jsem jako foťák. Jako mě bavilo se dívat. Bavit se s těma lidma. A to byl pro mě ten největší profit, jaký jsem z toho mýval. A to bylo teda naprosto úžasný. A pak najednou jsem zjistil, že teda jako fotím už víc. A pak mě oslovil Joska Skalník, který dával dohromady Šedou cihlu, který byl tenkrát výtvarníkem v Činoherním klubu, kde pracovala tenkrát moje bývalá žena. A ten mě oslovil, jestli bych nechtěl dělat nějaký fotky do Šedý cihly. A protože jsem byl teda taky kromě jiného v jazzový sekci, tak jsem řekl, že samozřejmě jo. Takže jsem fotil do té Šedý cihly, do té původní, asi 20 lidí. No a pak už nebylo úniku. Pak už zkrátka se to vezlo a už jsem jel jak po másle a už jsem jako v tom zaplul, protože i ty lidi, ty umělci si říkali, nebo když jsem je oslovil, že bych někde ještě chtěl být, tak oni už mě sami říkali, jako kam třeba a mezi tím tam třeba zavolali, nebo jim řekli, že mě můžou přijmout, protože nejsem fízl, že jo? Což jako nebylo úplně jednoduchý v té době. Takže já jsem najednou se dostal do toho prostředí, který bylo neatraktivní, to bylo fascinující. Jako já jsem z toho byl úplně hotový, jak jsem se mohl dostat k těm lidem, ke kterým jako člověk vlastně neměl žádný jiný přístup, než to, že se tam takhle vetřít. A když najednou zjistí, že ty lidi k tobě mají vztah, že najednou se bavíte jako přátelé, no tak už nemůže být nic lepšího. Taky řada těch mých fotek nejsou vlastně fotky to, že ty lidi vidím, ale protože s nima žiju. Že jsou jako z rodiny, že jsou jako z těch jejich intimit, který nejsou ten ateliér, ale jsou vlastně i ta druhá strana toho jejich života, toho jejich, jako nemyslím, intimního v tom jaksi erotickém slova smyslu, nebo pak v tom jako společenském, takže to bylo úžasné, nebo to je úžasné, protože řada z těch lidí je pro mě přátel jako dodnes. Musím říct, že pro mě je docela radostný, že ty lidi mě berou, i ty mladí mě berou a že si rozumíme při tom focení, protože vlastně se snažím neobtěžovat. A pamatuješ si, koho jsi fotil jako vůbec prvního a jak to první focení probíhalo? Pamatuju, to byl Honza Šafránek, naivní to malíř, který žil v době, kdy já jsem se učil, tak žil v Hradci Králové, kde pracoval pro filmový podnik, kde tam dělal jako strašný, jako maloval tam takový ty markýzy příšerný. Jo, takový, jako... No a ten Honza se postupně přestěhovával do Prahy, pak se z něj stal chartista. My jsme se kamarádili furt a lítali jsme po ulicích a já jsem fotil a podle některých fotek maloval obrázky. Tak to byl člověk, se kterým jsem začal řádit první a dostal jsem se do party třeba k Zbyšku Sionovi, Kotovi Slavíkovi, Kolafu Hanelovi, k Neprašovi, byla to křižovnická škola, takže tam byly jako velký slávy, velký rošťárny se tam odehrávaly, ale kromě jiného taky velký smutky, protože ty kluci byli pronásledovaný policajtama a velká část z nich musela emigrovat. Jako. Byl jsem na Honzově výstavě ve svazu zahrádkářů, protože to byla jedna instituce, kde směli tyhle ty lidi vystavovat, protože zahrádkáři jim dali takovouhle platformu, tam mezi jabkama byly obrázky. A tam, když Honza měl vernisáž, tak tam přišla Aneta Fárová a přinesla dopis, který mi vykopávají na hodinu
z Umělecko-průmyslového muzea, takže jsem s nima zažil takové jako situace, které byly chmurné, ale staly se a já jsem jako rád, že jsem u toho mohl být. Teď už s odstupem to je jako dobře, ale v tu dobu to nebylo moc veselý. No ty už si to několikrát zmínil, že skutečně velkou roli u těch tvých fotografií hraje to, že ty portrétované osobnosti dobře znáš, že máš k ním vztah, že je navštěvuješ dlouhodobě, znáš jejich tvorbu. V té publikaci k výstavě píšeš, že nejdřív tě musí oslovit dílo a pak teprve vyhledáš autora. No a stalo se někdy, že tě tvorba oslovila, ale ten umělec jako člověk ne, že ti byl třeba dokonce protivný? Někdy to k tomu směřovalo, ale spíš jsem potom hledal vinu v sobě, že jsem k němu nenašel klíč, ten správný. A tak dlouho jsem hledal, až jsem ho našel. A to se několikrát stalo, že jsem si tu cestu musel najít. A to bylo moc pěkný, protože to objevování a nalézání toho zájmu, jak třeba o konotace té tvorby vůči tomu člověku nebo obráceně, tak to je moc pěkný. Jako to oslovení na první pohled, to je láska. Jako buď si ty lidi klapnou, ten okamžik to jako přeletí, rozsvítí se všechno, anebo to je pozvolný a teď je otázka, co vydrží díl. A já musím říct, že nejsem schopný říct, co bylo důležitější nebo co by mě připravilo větší slast. Já mám pocit, že to je rovnocenný, že to postupné objevování, to jako když ty holky se pomalinku slíkají. Když jsou najednou nahatý, tak vidíš všechno najednou. I malíř jako nemůže říct, že už ví, jak to bude vypadat, to, co bude malovat. Některé jo, ale pak to třeba změní. A to je úplně to samé. A já tím, že fotím opravdu s některýma nebo z mnoha žiju jako strašně dlouhou dobu a fotím je strašně dlouhou dobu, tak pak teprve objevuju, co jsem jako doposud ještě nenašel. Jo? Takže Picasso řekl jednu věc, že neobjevuje, ale nalézá. A to mně připadá moc hezký, protože takhle by to asi nějak mělo být, že když ta tvorba je správná, tak to úsilí něco nalíst je taková ambice, která vede možná k určitý okázalosti nebo k nějakému, nechci říct povrchnímu, ale spíš formálnímu způsobu zobrazování. Takovýmu nebo makovýmu, to je úplně jedno. Ale když je to postupné odhalování, postupné nalézání, tak si myslím, že to je ta práce, že ta energie do toho vložená, že je zúročí velmi poctivě v tom, že to, co najdeš, tak jako už má daleko ryzejší zrno. Ty ale nefotíš jen české autory, ale i ty zahraniční. Navázat s nimi blízký vztah je určitě daleko složitější. Často se podaří je vyfotografovat v uvozovkách jen na tiskovkách k výstavám, jako v případě Georga Baselice nebo Ai Weiweie. Je to, myslíš, na výsledných fotografiích znát, že přeci jen ten vztah je tam jiný? Jsi mě pěkně zaskočila. To bych se měl zeptat já spíš nějakého diváka, jestli je to tam znát. Já teda doufám, že ne. Já jsem strašně rád, že jsem schopnej se dostat, nebo že jsem byl schopnej a jsem schopnej se dostat právě na různý tiskovky nebo předtiskovky nebo potiskovky s těma lidma, protože kdyby se chtěl dostat k ním do ateliéru, tak by se mi to asi nepodařilo, protože chrání různý asistenti a tiskoví mluvčí a něco všechno. To jsou lidi tohoto typu, to jsou takové jako továrny na peníze a ty všichni ostatní z toho žijou a je potřeba, aby všichni věděli a především teda ty osobnosti, že jsou nepostradatelné. A když jsou tady na těch výletech, tak velká část těch jejich asistentů samozřejmě zůstává doma. Jo. Takže já jsem schopen se tady k ním dostat, což bych asi normálně schopen nebyl. A zatím jsem se nesetkal s nikým, kdo by byl vůči mně odměřený. Možná Steve Reich. Steve Reich byl velmi odměřený, ale nakonec je ta fotka, která z toho vznikla,
tak nesvědčí o tom, že by tam bylo jako něco negativního. Ale ten mě řekl naprosto striktně, jako budeš mě fotografovat jenom zepředu, protože jaksi jeho profilová dispozice asi je taková, že se mu úplně nelíbí. Takže jsem ho fotografoval jenom vepředu. V příšerných podmínkách, teda to byla jako tma tmoucí, ve kterých on se pohyboval, protože to byla zkouška na koncert, ale fotil jsem ho jak šílený a vzniklo pár fotek, které si myslím, že jsou dobrý. A i ta fotka, co je na výstavě, tak si myslím, že je taky dobrá. A pak řekl, že konec, no a já jsem skončil a měl jsem ale vyfotografovaných asi 15 filmů, jo, takže to já jsem ho zase nešetřil. Takže toho měl asi už dost. Ale tak ten byl možná nejstriktnější a bylo zajímavé, že o některých lidech já jsem se dozvěděl předtím, než jsem je šel fotit, že budou třeba nepříjemný, nebo že je potřeba si najít pozor. No já jsem se setkal s naprosto milejma lidma, který byli srdeční a který teda vůbec neměli žádný problém. Jo. Takže to bylo hrozně fajn. A nebo teď naposled jsem fotil bratry Kveje v Doxu a to jsem se dozvěděl, že ty se fotit vůbec jako nesměj a nechtěj a nesměj. No tak jsem je samozřejmě fotil, jak jinak, ta fotka mě připadá, že je dobrá. Takže on člověk musí být jaký trošku drzej, no. No ale i u řady českých tvůrců není vůbec snadné navázat kontakt, například u Siegfrieda Herce nebo Miroslava Tichého. Jak se ti podařilo autory, kteří k sobě takřka nikoho nepouští, přesvědčit, získat si jejich důvěru? Třeba u toho Siegfrieda to bylo zajímavé, protože já jsem se k Siegfriedovi nemohl dostat. A vědělo se o něm, že možná taky ani neexistuje. Se taky říkalo po té jeho výstavě, že to je výmysl nějakého kurátora. Samozřejmě, že se myslelo teda o ty Urbana. No a já jsem, myslím, že v katalogu právě k té Siegfriedově výstavě jsem se dočet, jo, tam to bylo, že jeho spolužák ze střední školy je Marek Škubal, sochař. A na stránkách jsem si našel, na stránkách Marka Škubala, webových, jsem si našel teda jeho adresu, napsal jsem Markovi, že jsem se dozvěděl, že teda jsou kamarádi ze střední školy a že bych Siegfrieda rád fotil. A přestože o to mě říkal, že se k němu nemohl dostat asi 4 roky, že se mu pak jako Siegfried sám ozval, tak mě se ozval ten Siegfried druhý den mailem, nebo respektive ten Marek, a napsal mi, že by se mnou Siegfried rád jak sešel. A tak jsme si chvíli psali, je fakt, že chvilinku trvalo, než jsme se sešli, ale to bylo zaviněné spíš nějakým jako okolnostma, ale nicméně ten kontakt od Siegfrieda jsem dostal hned, to pozvání do Plzně a od té doby jsme veliký kamarádi. A ta fotka, co je v Doxu, tak je první jeho veřejná podoba. Když je jako trošku jako rozmazaný, no ale tak to je normální tam. Takže to není nic mimořádného. Ale on nikdy takhle veřejně ještě nebyl zvěčněný. Jo. Takže si to nesmírně vážím a jako jsme se Siegfriedem jako veliký kamarádi. Ale vzniklo to tak vlastně úplně nenápadně a z ničeho nic to na mě sletělo. A něco možná podobného bylo i s Tichým. K tomu jsem se taky nebyl schopný dostat, zkoušel jsem to přes Viktora Stojilova, který s ním dělal knížku, nebylo to možný, jako, zkrátka ten kontakt neexistoval. A já jsem se potom naštval, našel jsem na stránkách Tichýho, jsem našel kontakt na paní Hebnarovou, tý jsem napsal, že bych ho chtěl, normálně úplně banálně jsem ji napsal mail. A tak tý jsem napsal, že bych ho chtěl vyfotit. No a tak jsme si nějakou dobu psali a pak já jsem jel teda do Kyjova. Bylo to teda docela nepříjemný, protože mě ten den bylo strašně blbě. Měl jsem jako horečku a cítil jsem se blbě. Narval jsem do sebe všelijaký různý prášky, protože a bylo to v zimě, takže jako i to byla nepříjemná cesta. Ale věděl jsem, že když to neudělám, takže to asi už neudělám, že už to asi nevyjde. Protože už jako mě očekávala, že teda pan Tichý jako mě přijme. Přijel jsem do Kyjova, no a Tichý, okamžitě jsme si padli do oka. Okamžitě. A to byl pro paní Hebnarovou signál, protože ona ho měla ráda jako přítele, nikoliv jako fotografa nebo malíře nebo cokoliv, protože jsou sousedi, nebo byli sousedi. A
tím, jak viděla, že na mě Miroš, jak jsme ho potom začali říkat, jak na mě reagoval, tak jsme uzavřeli přátelství s paní Hebnarovou a já jsem v podstatě tam mohl jít kdykoliv za Tichým a mohl jsem ho fotit a mohl jsem si v podstatě dělat, co jsem chtěl. Takže to bylo, jako někde mám asi jako dobrou hvězdu, že mě umožňuje teda tyhle ty kontakty. No, probrali jsme osobnosti, ale jak důležitý je pro tebe ten prostor, ve kterém fotíš, to místo? To místo je ten člověk. Jak důležitý. To je zajímavá otázka, to jsem nikdy o tom nepřemýšlel. Fakt je, že někdy ten prostor je teda složitý. Ten prostor třeba u Siegfrieda Herce nevím, jestli může být ještě menší. To možná je v Rouře od Kamen víc místa. Jo. To je miniaturní garzonka narvaná obrazema. Tam ani není stůl. A kromě toho, že tam není stůl, tak jsou tam i ve dne zatežený rolety, jo, nebo ty žaluzie, takže tam je totální tma. Takže ty podmínky jsou šílený. Přesto ty podmínky jsou ten Siegfried. To znamená, že já to beru jako... Že to vlastně ten prostor vyjadřuje i tu osobnost. Je to ta autenticita toho člověka, takže proto já už jako fotím standardně na 27 dinovej nebo 400 asovej film, jak kdo chce si to vzít. Tak zkrátka to beru tak, že to k tomu člověku patří a je to velká hala nebo malej prostor jako u toho Siegfrieda, který je temnej. No, takhle to je, no, takhle to zkrátka je. Jako, a to, jako, i pokud to tam neudělám, tak to není jejich problém, ale můj problém. A já se snažím to tam vždycky udělat, tak aby to aspoň něco z toho bylo. A je fakt, že tím, že nebažím po technicky dokonalý fotce, to chraň Bůh teda, tak se mě daří s tím jako docela vyrovnávat. Už to tady zaznělo, že fotíš na analog klasickým způsobem černobíle. Vyfotíš spoustu snímků a pak teprve přijde chvíle vyvolávání filmu a moment překvapení, co vlastně vzniklo. Následuje asi velmi těžké rozhodování, jakou fotografii vybrat. Podle čeho se řídíš? Co je pro tebe u té fotografie to nejdůležitější? Autenticita. Autenticita dojmu z toho člověka, tak jak mě připadá. Tak jak lehce budu parafrázovat Tichýho Miroše. On se vyjádřil v tom smyslu, že otiskne to, co mu připadá podobný světu. A to si myslím, že jako naprostá zásada i jako moje takový krédo, i když je teda hodně parafrázovaný, tak mně to připadá, že takhle to je, ne že to otisknu, že se to zkrátka zvětší nebo něco takového, ale že tím, že mám malý fotky, tak někdy na ně koukám a vybírám z toho a vyhazuju postupně tu. A pak některý z nich třeba zvětším, ale já fotky nemám. Já ty fotky potom dám těm lidem. Ale dám těm lidem ty, který si myslím, že nejsou pro ně úplně jako blbý. Jo. A pak třeba sám, když jsme třeba teďko vybírali fotky do knížky nebo na výstavu, tak jsme opravdu procházeli statisíce negativů, nebo já spíš. Ne tím, že bych z nich samozřejmě vybíral, ale protože někdy mě připadalo, že u toho člověka mám zvětšený ty pracovní fotky, ty mám, to jsou takový hory krabic, že v těch není ještě to, co si myslím, že bych třeba po těch letech chtěl, aby z těch lidí bylo očištěný. A pak jsem šel do těch kontaktů, a to opravdu byly tisíce a desetitisíce. Protože u některých lidí toho mám strašně moc. Strašně. Už za pár let už toho mám teda taky u Víti strašně moc, takže i tam jsem listoval. Ale fakt je, že jeho fotka v kabátě a v kroksech na zahradě mi připadá jako hodně dobrá. Teda. No ale taky jsem se přesvědčil o tom, jestli třeba ještě nemám jako trošku jako zábavnější. Třeba mám v té knížce jiná než na výstavě, ale
pak třeba přijdu na to, že to, co mě někdy připadalo jako míň důležitý nebo míň podobný světu, takže že to objevuju teď. I s tím, že třeba mě mnohem víc přestali vadit technické chyby. Že teďko naopak mě spíš baví ty technické chyby. Což je jako, tak jako lehce punk, ale fakt je, že ta někdy ta technická nedokonalost mě připadá důležitější vůči tomu okamžiku, kdy jsem toho člověka lapil otevřenějšího nebo upřímnějšího nebo autentičtějšího. Takže i ta technická nedokonalost není to, že to je záměr technické nedokonalosti jako formální. To ne, ale je to něco, co mě připomíná víc jeho osobnost. Vyšla neuvěřitelně obsáhlá publikace. Ano. Ke každé vyfotografované osobnosti si napsal nějakou vzpomínku a vznikla tak nesmírně intimně pojatá kniha, která se čte jedním dechem. Určitě nebylo vůbec jednoduché právě i do té knihy udělat výběr těch fotografií. Pomáhal ti s tím Aleš Neibert, který vybíral z tisíce snímků. Proč právě Aleš a jak tento výběr probíhal? Byl jsi u toho nebo jsi mu dal plnou důvěru? Všechno je správně. Tak jako u výstavy byl hlavním arbitrem Otto Urban, tak u knížky byl Aleš. Jinak protože už jsme spolu jednu knížku jako malou dělali a to bylo v Torstu. A jednak protože mu důvěřuji a už jsme si na sebe zvykli a máme se rádi. Jako, máme se rádi. A myslím si, že Aleš je opravdu jeden z grafiků, který jsou jako pro tuhle tu část práce jako nejpovolenější. No a celý teda to je jeho studio, jako to bylo jako strašně fajn. No a ta knížka vlastně vznikala tak, že já jsem mu nanes fotky, Alešovi je naskenovali a on s nima potom řádil. Takže z 30 fotek vybral jednu a já jsem vlastně byl překvapený, že vybral třeba tu jednu a že ta jedna doopravdy stačí, jo. Protože dcera Tereza, která v podstatě se starala o jaksi to ekonomický zázemí, za co teda jsem jí teda nesmírně vděčný, že dokonce dcera jako se o mě takhle hezky postarala a zařídila teda, že jsem mohl se takhle rozletět, tak původně bylo domluveno, že ta knížka bude mít tak maximálně 350 stránek. Jo. No v současné době teda to, co je na světě, tak má 516, váží to 4,5 kila a ten hřbet je 5 cm tlustý, vysoký. Jo. Nejsem si jistý, jestli by teda Tereza znova jako do toho šla. No, takže Aleš vybíral a radili jsme se o tom, jestli jo nebo ne, nebo jak jo, nebo jak ne. A ten jeho cit je úžasný v tom, že v 90% případů jsem mu dal za pravdu. Ne, že by automaticky jako to on dělal. To vůbec ne. Přemýšlel o tom, měl různý verze, bavili jsme se o tom. Byla to jako opravdu moc hezká práce, taková jako i v té grafice autorská, pro Aleše autorská. A to řazení bylo teda moc hezký. Ale fakt je, že na začátku, a díky právě té Tereze, tak vlastně tam byla taková věc, že jsme si v podstatě řekli, že to bude jako bez kompromisů, jo? Což doopravdy se stalo. A Tereza i s tou svojí kamarádkou, s tou Evou Kozerovou, jako připravili podmínky, které jsou nebývalé. A tím pádem ta knížka mohla být taková, jaká byla. A já jsem s tím Alešem jsme vlastně mohli tam vlastně si dovolit, co asi za jiných okolností si člověk nemůže dovolit, protože je vždycky svázaný odpovědností vůči něčemu. A my jsme byli odpovědní jenom sami k sobě. Někdy nám jako k tomu přihlíd teda i Otto Urban, ale ten hlavní kat byl Aleš, protože kromě jiného, jako vlastně v té knížce 180 umělců, ale ono by jich tam mělo být jako minimálně jednou tolik. Minimálně. Protože tolik já jich mám a tolik by si zasloužilo jako tam být. Takže já mám třeba veliký výčitky svědomí vůči řadě umělců, kteří se tam nedostali. A jsou mý kamarádi. Takže to nebylo o to vybrat fotku, jako jindy to bývá. Jo, fotograf a teď vybere fotku a není tam fotografie Nanga Parbat, ale je tam K2. Jo. Dobrý?
No jenom, že tady to je konkrétní jméno konkrétního člověka, ke kterému mám nějaký vztah. Takže to bylo nesmírně těžký. A v některých případech já teda se cítím provinile, ale nedalo se nic dělat. Tak já doufám, že vyjde druhý díl, jako který možná bude jako podobně těžký. Ale to nesmí Tereza vědět. Vlastně to byla strašně komplikovaná práce už jenom v tom výběru. A někdy mě to teda trhalo srdce, že jsem nemohl tam dát jako ještě toho člověka nebo ještě toho člověka. A já jsem ještě potom tam chtěl dát nějaký lidi, ještě když už ta knížka byla skoro hotová, to už jsem jako dostal zakázáno. Jo? Ale říkal, že už nesmím fotit. No tak jsem nepřestal. Ale už jsem tam některý lidi už nesměl dodat, který by mě tam bavili dodat. No ale tak, no je to takhle, jak to je. Nic víc. V té knize jsou autoři řazení podle abecedy. Jak jste ale postupovali v případě výstavy? V případě výstavy ten klíč vymyslel Otto a je moc jako pěkný. V těch prvních dvou patrech, nebo ve druhém a ve třetím patře, tam jsou fotky lidí, kteří mají nějaký vztah k doxu. To jsou doxáci. Buď měli výstavu, nebo budou mít výstavu, nebo byli na nějaký souborný výstavě. A v tom čtvrtém patře jsou lidi, kteří jsou mimo dox a těch je tam hodně, těch je tam asi 60. A tím, že on vymyslel ještě ten for teda s těma dvěma řadama, tak se tam opravdu vešli. Takže dohromady je tam 102 fotek. A přesto mě to, musím se přiznat, baví, jo, že to taková skládačka, taková mozaika. Možná pro někoho to může být, jako že to je přeplněný. Já si myslím, že to přeplněný vlastně vůbec není, protože to je taková mozaika, kterou můžeš číst, anebo ji nemusíš číst. Jednotlivě nebo po skupinách, ale právě tím, jak se tam ty lidi dostávají vedle sebe a jak to není přerušovaný nějak uměle. Nejsou tam vytvářeny umělé mezery. Mezi kým nebo proč. Jo? Takže mě to strašně baví. Strašně to baví. A jak říkám, ty první dvě patra jsou lidi z doxu a potom i v těch patrech už se to řadilo, jak ty lidi mezi sebou fungují, ale nikoliv jako lidi, ale jako fotky. Takže potom už bylo teda takovýto estetický řazení a nikoliv, tak jak se to dělá s obrazama klasicky, že jo, jako to je asi jako práce i toho kurátora, to myslím, že teda přišel i Ložválka se na to podívat a Míša Šilpochová a jako pomáhali s tím a bylo to moc pěkný, protože ta partička v tom doxu je úžasná. V roce 2008 se konala výstava tvých portrétních fotografií v Domě pánů z Kunštátu v Brně, nazvaná Orbis Artis. V Torstu k ní vyšla v roce 2013 stejnojmenná kniha. Teď probíhá v doxu výstava Deus Artis. Bude ještě Artis do třetice? To já teďko nevím, jestli vůbec si můžu vyslovit, ale no tak já nemůžu skončit s focením, že jo? Já mám v současné době na několik takových výstav jako materiál. Jo. Jako to říkám úplně vážně, protože jsem to vyfotil strašně moc, protože mě to strašně moc bavilo. Takže už jenom těch lidí, kteří by si zasloužili být vystavený a kteří jsou podobně rovnocený těm, kteří tam jsou, těch je dalších minimálně 150. Jo. Těch, kteří jsou zajímaví v kontextu třeba jiným, těch je taky spousta. Nebo jsou jako prostředí, jako toho materiálu hrozně moc. Jako, takže za tohle jsem šilně vděčnej. Za Kunštát jsem taky šilně vděčnej. Ale já jsem, tím, že jsem nikdy neměl tu ambici vystavovat, nikdy jsem si nemyslel, že to jako je práce, která by se měla zviditelňovat. Ona se zviditelňuje přes nějaký knížky a přes něco. Ale tohle i pro mě, tahle ta výstava byla pro mě i nesmírně objevná, protože jsem to prvně v životě viděl. Prvně v životě jsem to taky viděl, teda takhle úžasně instalovaný, jako takhle adjustovaný, což zase bylo i díky Tereze, která jako na to sehnala prachy. Takže pro mě je to veliký objev, samo pro mě to je jako velice význačný, významný. A kdybych si mohl přát, no tak jasně, za 5 let bych dál takovou. Já myslím, že ještě přibyde jako pár lidí, který už teďko zase jsem domluvený na nějakých úplně nových. Tak Jaroslav, já ti přeju ještě mnoho inspirativních setkání s dalšími a dalšími umělci, protože je opravdu třeba zmínit, že sleduješ mladé autory a neustále své portfolio ateliéru rozšiřuješ o svěží přírůstky. A moc ti děkuju za rozhovor a důvěru vloženou Mišmaš Artu.
Já jsem moc rád, že jsem tady mohl být a já moc děkuju za důvěru, kterou si do mě vložila ty a až budeš doma mluvit s tatínkem, takže ho moc pozdravuju, protože ho mám moc rád. Řídím. A díky i vám, milí posluchači, za důvěru a za to, že nás ladíte na všech běžně dostupných streamovacích platformách. Za celý tým Vintrnicovy vily se s vámi dnes loučí Máša Pivovarová. Ende. Ha, ha, skvělý!